Až půjdeš z Roztok do Černýho Vola, nebo z Levýho Hradce do Suchdola, ať půjdeš vrchem a nebo úvozem, ať půjdeš pěšky a nebo za vozem. Zastav se, hochu, i kdyby půlnoc byla, až půjdeš z Roztok do Černýho Vola. Pěšinou z Roztok kolem Topolů do Únětic vedoucí přijde se k Holému vrchu, kdež stýkají se hranice obcí tří, totiž obce Roztocké, Únětické a Žalovské. Právě na tomto místě podařilo se mi objevit rozsáhlé pohřebiště, rozkládající se na ploše asi 40 měr výsevků. První z hrobů zde odkrytých leží na půdě Únětické. Pěšinou z Roztok podle Topolů, pro všechny případy vem sebou kapelu, pro případ, že by se nám hlava zatočila, pro případ, že by se nám srdce zastavila. Uteču z domova a půjdu za školu, pěšinou z Roztok podle Topolů. V každém hrobě byla nalezena lidská kostra, více-méně zachovalá, na pravé straně obličejem k východu položená, na prostor pokud možno nejmenší skrčená, takže kolena až na prsa a paty až skoro ku kosti křížní dosahují. Ramena v loktech ohnutá leží vedle prsou, ruce pak přiléhají k hlavě a celá kostra jest popelem a neb hlinou posypána. Pěšinou z Roztok vidím ho už zdáli, obecní lékař dosti zachovalý, ať zuří bouře, ať si vítr duje, když ku mé kosti křižní dosahuje. Krčím se na prostor, co možná malý, pěšinou z Roztok vidím ho už